Veřejnou diskuzí s občany, zástupci města i okolních obcí zahájil svou půldenní návštěvu Valašského Meziříčí vicepremiér a ministr financí Andrej Babiš. Hovořilo se o důchodové reformě, problematice zdravotnictví, dopravě, ale třeba také o kalamitě kůrovce, která zužuje majitele lesů. Zde přislíbil ministr pomoc a vyžádal si bližší podklady o celé situaci. Valašská cymbálovka navodila srdečnou atmosféru při návštěvě právě probíhajících farmářských trhů. V doprovodu radních města a dalších hostů pohovořil ministr s prodejci a ochutnal místní výrobky. Návštěva pokračovala prohlídkou senior parku, setkáním s jeho zaměstnanci i obyvateli. Předpolednem se delegace přesunula do Meziříčské nemocnice. Já jsem měl z toho velice dobrý pocit, jsou tam vlastně nový provoz jídelní, velice moderní, všechny ty oddělení vypadají jako skvěle, takže ta nemocnice má velice dobrý zvuk. Poslední částí oficiálního programu byla návštěva firmy vyrábějící profesionální osvětlovací techniku. Po setkání s managementem si Andrej Babiš prohlédl část výroby. Já jsem byl nadšen, to je vidět, že to jsou zase ty skvělé české ručičky a obrovské know-how a obrovský světový úspěch. To je, co já říkám, že v naší zemi je strašně moc šikovných lidí. Závěr návštěvy patřil neveřejnému setkání s místními podnikateli a prohlídce muzea řeznictví. Je to velmi komunikativní člověk, rád se potkává s lidmi, je vidět, že rozumí jejich problémům, že jim umí naslouchat.